programátoři a programátorkyně. Vítám vás po 3 letech u dalšího videa, a to rovnou u nové série Jak studat vlastní hru Hollow Knight. Pokud Hollow Knighta neznáte, můžete se samozřejmě vygooglit, ale ve zkratce se to nebude zas tak příliš lišit od naší staré skákačky, která byla docela katastrofální, protože v té době jsem moc jsem nerozuměl, nechápal jsem, proč to vlastně dělám, jenom jsem chápal, že to je třeba tak dobře, protože jsem se to dočetl na nějakém fórum a patřičně vy, tedy ne vy všichni, ale většina z vás ten skopíroval s tím, že máte hurá hru. Tentokrát už si návody budu mít nějakou myšlenku a abych se tedy vrátil k myšlence, o čem je Hollow Knight, tak je to skákačka, ale v prostředí Dark Souls. Můžeme mlátit, můžeme získávat nějakou odměnu, no, dostaneme se k tomu, pochopíte to později. První si řekneme, co všechno budeme potřebovat za sprite. Mám zde charakter, který se dívá do pravé strany. Pokud si chcete připravit textury a chcete to mít kódově dost stejně, jako to budu mít já jsem si držel tutoriálu ještě od oficiálního Yoyo Games, odkaz máte již tak v popisku, použijeme ho na to, abychom vytvořili základní fyzikální zákony v naší hře, tedy gravitaci a celkový pohyb. Tak je potřeba, aby se koukal doprava, protože otočení doleva bude vytvořeno v kódu. Nebudete tedy potřebovat 1000 textur, bude vám stačit jednoduše tahle textura. Můžete zde mít nějakou animaci, třeba mrkám, to je na vás, nebo se mu hejbe nějak klouk. Vyhrajte si s tím, jak budete chtít. Druhý sprite je Yakuza. Na první pohled asi chápete, co to dělá. Třetí sprite je útok. Je tam nějaký rozmach. Tam je jediné pravidlo, potřebujete mít stejný počet snímků jako particle útoku, k kterému se za chviličku dostanu. Pak je to skok, ten má pouze 2 spritey, tedy dvě textury, 2 snímky tohoto spriteu. Jeden je, když hráč skáče, teď letí směrem nahoru, a druhý je, když dopadává dolů, ještě než dopadne. Zde je particle úderu, je hodně základní, asi se ještě změní. Všimněte si, jsou tu 4 snímky, náš rozmach tvoří taky 4 snímky. Jo? Následně tu máme jistý blok, ten blok určuje pouze stabilní plochu, bude v podstatě použít kódově a nad něj potom bude přenesený ve finálním obraze několik tilesetů. To vám ještě taky vysvětlím, pokud to z minulých videí, ve kterých jsem se o tom jakž tak zmiňoval a pokoušel jsem se to vysvětlit, nepochopil nebo jste neviděli. Takže si připravte jednu, že tady je outline nějaký 1 pixelový, tohle to má jistou alfu, takže transparentní pozadí, aby to bylo vidět, ale zároveň, aby to nějak nepřekáželo. No a potom mám připravené pouze 2 textury zdi. Jedna textura má 4 fáze, jedná se o fáze postupného ničení, vyzkoušíme si totiž na ní útok a každým tímto obrázkem se postupně bude ničit, až zde je animace toho, jak se celá rozpadne. Tady je opět podstatný, aby se zachovali počet snímků, protože přímo nemusíte zachovávat, ale pokud chcete mít čistě stotožný kód, tak je to podstatné. No a my se tedy vrhneme do vytvoření prvního objektu, což bude objekt hráčem. Jak jste si všimli, používám GameMaker Studio 2, na rozdíl od klasického Studia 1 či 8.0, kterou jsem používal ve svých předešlých tutoriálech. Tady máte možnost na začátku vybrat si, jestli vaše hra bude drag and drop, tedy to, co jsme používali předtím, obrázkové programování až na pár videí či pár sérií, anebo jestli budete používat GameMaker Language. Pro tento tutoriál, pro tuto sérii jsem si zvolil GameMaker Language, protože se mi zdá, že tím dokážeme daleko více a navíc to budete moct aplikovat i na jiné verze GameMakeru, takže pokud máte jinou verzi GameMakeru, tak se nějak nebojte toho, že by vám to nefungovalo. Některé skripty se budou třeba psát jinak, ale když si to zkusíte pogooglit nebo mi napíšete, já vám rád pomůžu, dáme to dohromady, tak se vůbec nemusíte bát. Každopádně odkaz na GameMaker Studio 2 máte dole v popisku, takže neváhejte zakoupit samozřejmě. Tak, vytvoříme si tedy, pojmenujeme si ten objekt jako player, abychom to měli krásně rozdělené. Dáme mu sprite náš stand, tedy nepohybný sprite hráče, to je tento, ano. Tak, collision mask nastavíme, aby byl ne same as, ale nastavíme ho v podstatě na tu stejnou věc, ale s tím rozdílem, že kdybychom to nenastavili ručně, tak při změně spriteu třeba při skoku nebo tak by se ta collision maska měnila podle toho, na co bychom to zrovna změnili. A to my nechceme, my chceme zachovat collision mask stále stejnou, protože bychom se potom omylem mohli seknout někde ve zdi třeba.
Tak, než se vrhneme do eventu, musíme si vytvořit nějaké proměny. V GameMaker Studio 2 můžeme použít rovnou toto tlačítko. Pokud používáte jiný GameMaker, přijďte si prosím event, create a používejte jednoduše toto okýnko, kde budete vytvářet proměny. Ty můžete vytvářet přes keyword var, tedy variable, a následně název, takže třeba test se rovná a nějaká hodnota. My avšak použijeme momentálně funkci GameMaker Studio 2, aby to bylo přehledný i do budoucího použití. Vytvoříme proměnou, potřebujeme si vytvořit pro něm proměny pro rychlost. Takže horizontal speed a vertical speed. HSP bude značit horizontal speed, tedy x-kovou rychlost, která bude defaultně 0, protože stojíme na místě, a VSP vertikální, tedy ičkovou, která bude opět 0. Potom musíme přidat nějakou gravitaci, tedy rychlost, která nás bude násobkem táhnout směrem dolů. Nastavte si, jakou chcete. Já se tady budu držet návod od GameMakeru, tedy použijeme žádná celá 3. Potom potřebujeme walk speed jako takový. Ten použijeme k tomu, abychom mohli násobit rychlost při chůzi. Prostě to je ten defaultní, který... No, uvidíte pak v kódu, jak je to myšleno. Zde si akorát změníte typ na integer, protože rozdíl mezi integerem a reálným číslem je ten, že reálné číslo jsou i desetinné čísla a integer jsou pouze celá čísla. No a vzhledem k tomu, že walk speed se měnit nebude, tedy by to teoreticky měla být konstanta, ale to tedy ani nevím, jak bych tady dosáhnul zatím, protože v GameMaker Studio 2 ještě tak dlouho nedělám, tak ji necháme na 3. Přemýšlím, co si sem ještě můžeme hodit. Jasně, ještě si sem hodíme jump speed, tedy defaultní rychlost našeho skoku. Jump speed, tak. Tu si dáme na 14, opět integer, protože se nějak nebude měnit, ups, ta 0. A teďkon přidáme další skillou proměnou, ta se bude jmenovat jump PV, tedy jako jump power. Trochu si ji rozdělíme, ať to je hezky vidět. Dáme ji na reálné, to už je, a necháme defaultní 0. Jump power se bude měnit, protože náš hráč bude mít možnost si vybrat, jak vysoko vyletí. Ne přímo, že by mohl vyletět jako vrtulka, ale pokud podrží trochu déle skok, tak vyskočí více, než kdyby ho zmáčkl krátce. Potom sem přidáme do k budoucímu použití proměnou dir, tedy directory, ne directory, to by byla hloupost, to je složka nebo adresář, direction, tedy přesně. A defaultně bude 1, protože se kouká směrem doprava. Teď se asi ptáte, proč 1, když se kouká doprava. Je to z toho důvodu, že celkově v programování, třeba v GameMakeru i v ostatních IDčkách, nevím, jak je to třeba v Javě, ale minimálně ve Visual Studio v C# to máte tak, že základní x0 a i0 je zde vlevo nahoře a čím jdete víc doprava, tím jdete víc dokladů, jak x-kový, tak dolů v ičkový. Tudíž, když by šel doprava, tak vlastně se přičítá x a proto je to kladné, zatímco když půjde doleva, tak si to odčítá od toho původního bodu. No, kdo tomu rozumí, rozhodně respektuji, kdo tomu nerozumí, nevadí, pochopíte mě to časem. Tak a teď si akorát přidáme proměnu, jestli může útočit. Opět použijeme až potom, je to něco, co mu jenom zabrání, aby nemohl sekat 1000krát za vteřinu. Dáme si to na boolean a dáme true, protože defaultně bude moct útočit. Tak. Tím jsme si připravili proměny, které následně použijeme. Pokud používáte starší GameMaker a nemáte tuto možnost, tak tam nemůžete nastavit typy, ale můžete tam nastavit ty hodnoty jako true, 0, 0,3, takže vlastně vůbec neřešte, on to ten GameMaker udělá za vás, ty typy to máme kvůli tomu, aby jsme ulehčili paměť, potom následně používanou tím procesem, ale k tomu více někdy jindy. Přidáme si event step, který běží neustále na pozadí a nastavíme sem odchytávání kláves. Takže jednoduše nějaký left se bude rovnat, doufám, že to není keyword, dobrý není, left se bude rovnat keyboard check a teď je nás, co chceme zkontrolovat. Máte možnost napsat například VK left, tím rovnou zkontrolujete dobré, už jsem se vylekal. Tím rovnou zkontrolujete, zdali mačka šipečku od Virtual Keyboard doleva, ale pokud chcete doleva třeba používat například A,
písmenko A, tak použijeme funkci ORT, která nám přepíše vstupní parametr na Unicode, jestli se nepletu. Takže teď to funguje úplně stejně, akorát místo klávesy doleva zmáčkneme klávesu A. Tak, to si skopírujeme, použijeme to pro klávesu doprava, tedy ježiš, to jsem zase doprava. Tak, to bude doprava jde vždy, že ano, tak. No a teď potřebujeme ještě skok, tudíž je to na vás, jestli se použijete mezerník, na to stačí, myslím se použít VK Space, jestli se nepletu, ale to já zde používat nebudu, já na to použiju klasický 2TV, protože jsem se napsal 2TV, tady dáme jump, tak to je lepší. Aspoň je to přehlednější, samozřejmě toto jsou proměnné, ty si pojmete jak chcete. A máme hotovo, teď jsme vytvořili jistý vstup od klávesnice, který se neustále očekává, tudíž ho můžeme zmáčknout naprosto kdykoliv. No a nyní budeme muset začít tvrdě programovat. Takže první co je, tady sem ukládáme true nebo false, je to boolean. Pokud máme zmáčknutou klávesu A, tak je tady true, tedy left je true, pokud ne, tak je to false. A vzhledem k tomu, že ve většině programovacích jazyků můžeme false a true brát jako 0 a 1, můžeme s tím i počítat. Tudíž vytvoříme si proměnou třeba move, ze který budeme tahat, do které strany jdeme. Var move bude tedy následně vypadat jako right minus left. Teďkom ve zkratce, proč tomu tak je. Pokud jdeme doprava, tak je right 1 a left je 0. Tudíž 1 minus 0 je 1 a víme, že vpravo je 1, takže to funguje. Pokud to máme jinak, že například máme left 1 a right 0, tak jdeme 0 minus 1, což je minus 1, to je vlevo, jdeme do minusu. No a pokud je true obojí, tak bychom měli stát na místě, protože vyjde 0, jelikož 1 minus 1 je 0. Tak, to je nějak tak k tomu. A ještě přemýšlím. Jestli si někam uložíme proměnou, to asi zatím nebude potřeba. Teď jdeme počítat tu rychlost. Tudíž horizontální speed se bude rovnat move, tedy směr kam jdeme, vynásobenou naší basic walk speed, kterou jsme si předtím inicializovali. Ježiš. Tak. Je to tedy move, což je buď 1 nebo minus 1 krát, pro našem případě 3, ale vy můžete mít úplně odlišné číslo. A k vertikální rychlosti přičteme gravitaci. Tak, teď jsem si vytvořil rychlosti. Ale v podstatě to ještě nic neudělá, protože to jsou výpočty. A my je teď musíme nějak použít v našem, ne přímo výpočtu, ale v našem kódu. Jasně. Teď si musíme nastavit počítání tedy výsledné rychlosti, kam se posouváme, jestli doleva, doprava, nahoru nebo dolů. A to uděláme tak, že použijeme podmínku metodu placeMeeting, která má parametry souřadnice a objekt, takže my se ptáme, jestli na určitých souřadnicích je nějaký určitý objekt. Tudíž my si teď rychle musíme vytvořit objekt zdi. Použijeme na to náš S-blok, pojmenujeme to wall, jak si tím nebudeme moc štvat. Tak a vrátíme se do kódu. Pokud tedy na souřadnicích x, protože jdeme buď doleva nebo doprava, x plus výsledná rychlost, což je zde horizontal speed, pardon, a ičkových souřadnici, protože nahoru nebo dolů nějak moc teď neřešíme, je náš objekt wall. Tak v ten moment se něco stane. Ano. V ten moment se stane to, že my musíme zastavit. Takže se tam nemůžeme posunout. Je to z toho důvodu, že kdybychom čekovali, jestli je tam collision, tak je to špatně, protože nedokážu úplně vysvětlit přímo, co to dělá graficky, v podstatě jako by to nemělo dělat nic, ale strojově je to špatně. Neměli byste čekovat, jestli jste v collisionu, ale měli byste čekovat, jestli ke collisionu má dojít. A to my přesně děláme. My se prvně zeptáme, jestli předáme zeď tam, kam jdeme, a pokud je, tak nás to zastaví. Pokud není, tak se tam posuneme. V x se přidá buď minusová nebo kladná hodnota pohybu doleva nebo doprava tedy.
No a teďkon ještě, abychom náhodou nestáli metr před zdí a nemohli jsme se k ní blíž přiblížit, i když tam ve skutečnosti nic nebylo, tak jednoduše jenom dopočítáme vzdálenost mezi námi a tou zdí úplně na poslední čísla, abychom se k ní maximálně přiblížili. Na to použijeme cyklus while, který funguje, že je true do té doby, dokud neskončí podmínka, kterou zde napíšeme. A naše podmínka bude, že zkontrolujeme, jestli jsme ještě u nebo ne, a když ne, tak přičteme přičítat po jedničce. To vyřešíme tak, že napíšeme, pokud tedy nejsme u ní, použijeme se zase tu metodu placemeeting a do parametrů napíšeme x plus a ne plus hsp, protože to by bylo instantně pravdivé, ale použijeme metodu sign, která převádí hodnotu v závorkách buď do kladné jedničky nebo záporné jedničky, tudíž my se posouváme o jednotky. Skopírujeme ičko a zase object wall. To je naše while podmínka, kterou my teď otevřeme. A v podstatě do té doby, dokud tam přímo před námi o jedno písmenko nebude, o jedno číslo nebude zeď, tak se k x přičítá hodnota sign z toho horizontal speedu. No a tohle je naše celá metoda na x-kový pohyb. Teď si ji skopírujeme a použijeme ji i na výšku, tedy na gravitaci. Akorát zde, místo toho, abychom přičítali něco k x, tak přičítáme k ičku a přičítáme ta vertikální rychlost. Tak, tady zase nezapomeňte všude změnit na VSP. Tohleto musí být plus sin VSP. Tady, že VSP se rovná 0 v případě, že je před námi zeď. A přičítáme VSP, abychom se tam přiblížili. Jo, tady tím se rovnou posouváme, tohle finální posunutí, tím pádem tohle je vlastně náš pohyb. A teď bychom to měli být schopni vyzkoušet. Já jsem akorát při tvoření proměny zapomněl, ještě budeme potřebovat jeden boolean. A v podstatě tenhle bude zaručovat to, že budeme moct dále držet skok. Teď ten skok nepřímo funguje, asi vyskočíme. Ale vlastně nevyskočíme. Teď nevyskočíme, teď se budeme mít tam gravitace, budeme chodit do strany, než to vyzkoušíme. Ta proměna, co potřebujeme, je jedno na vás, jak si pojmenujete, já ji pojmenuji jump space třeba. Jestli je držen mezerník a použijeme na to zase boolean, který je defaultní false, protože z začátku ho nedržíme. Takže se hodíme do roomky, už jsem si zde změnil pozadí. Hodíme sem naši zeď nějakou. Můžeme si jich sem dát více, ale já bych řekl, že to není třeba. Dáme si sem nějakou takhle, tuhle třeba posunem, tuhle taky, abyste viděli tu gravitaci potom, až to bude v akci. A sem dáme hráče a spustíme hru. Okay. Dobře, to nevadí. Napsali jsme tam očividně špatný čísla. Hned na to přijdem, kde jsme udělali chybu. Takže tady jsme všechno přidali, co jsme měli. No jasně, tady jsme omylem nechali x místo ička. To je šmejt. Tak, konečně naše chůze tedy funguje, nemůžeme skákat nic, když spadneme, tak padáme gravitačně. To všechno krásně funguje, nebojte se. Teďkon přijde část, kdy vytvoříme náš skok. Což je další podstatná věc, pak se podíváme na textury a pokud to ještě dneska stihem, tak uděláme jednoduchý úder. Tak, tohle všechno v pořádku, teď musíme ještě udělat ten skok, takže ten skok vyřešíme tak, že si prvně zkontrolujeme, jestli jsme na zemi, což použijeme zase tu metodu if place meeting x a k ičku přičteme jedničku, protože jak říkám nahoře i0, dole i nevím xx, takže v podstatě když se přičítáme jedničku, jak se ptáme, jestli je pod námi o wall, tedy náš zeď a zároveň jestli je pravda, jestli chceme skákat, protože jinak bychom skákali furt, takže jestli vůbec jumpujeme, jak se říká. No a pokud je to pravda, tak co se teď stane? První věc, co se stane, je, že se nám nastaví náš jump power na nějaké číslo, dejme tomu 0,1, to je násobitel, a k VSPčku vytvoříme jednoduchou rovnici, kdy vynásobíme záporné číslo jump speedu, to je abychom skákali nahoru, ale neskákali ještě brutálně dolů, s naším jump powerem, který se bude postupem času zvětšovat. A naším
boolean proměnou, jestli držíme mezerník, dáme na true, protože budeme furt kontrolovat, jestli ho držíme. Tak, teďkon začne ta sranda a to je v tom, že pokud pustíme ten mezerník, tedy pokud je jump false, tak se nám hodí naše proměna jump space na false. No, to se odvíjí už ten zbytek. Zkrátka řečeno, že pokud to stále držíme, tak je to true, to je tady. Ano, ano, ano. A pokud jsme ji nepustili, tak si dáme ještě jednu podmínku. Že pokud je jump power, teď se nastavte, které číslo chcete. Menší než žádná celá 5, protože nechcem, aby mohl držet mezerník do nekonečna, takže žádná celá 5 je tam teď jako omezení. A zároveň ještě radši pro jistotu můžeme dát, jestli drží ten jump, tak se zvětší násobič toho skoku. A to se udělá tak, že k jump poweru se přičte nějaká hodnota, třeba žádná celá 5 setin. A následně se dopočítá znovu vertikální rychlost, tedy ten, jak už jsme tady psali zde, náš jump speed krát jump power. Tak, no a v tento moment jsme vytvořili skok. Tak, jak si můžete všimnout, už skáčeme, nejsme zatím nějak animovaný. Když to podržíme, vyskočíme víc, než když to zmáčkneme jenom krátce. Takže záleží, jak si nastavíte ty čísla. Zkuste si s tím trochu pohrát, určitě dokážete nastavit něco hezčího, než mám tady já. Ale důležité je, že to splňuje tu funkci, co jsme chtěli. Cool, tak jo. Teď bychom se mohli posunout k animacím, tedy aby to vypadalo trochu reálnic, protože nebudu lhát, teď to vypadá dost příšerně. Tudíž pokud jste si správně připravili sprite, které jsem vám doporučoval mít připravené, trochu si to zde odřádkujte. Tady bude tedy naše animace. A co se stane? První věc, co zkoušíme, je jestli pod náma tedy není náhodou země. Nastavíme si tedy tím, jestli musíme skákat, tak ten sprite do skoku a který z nich, jestli letíme nahoru nebo letíme dolů. Place meeting jako vždy. X, tady vlastně můžeme skopírovat to, co jsme psali před chvilkou, s objektem wall. A je tady ještě jedna závorka, tak, krásné. No a pokud je to false, takže není pod námi a my letíme, tak se nastaví sprite index, neboli se změní sprite na s player jump. Aha, takhle place fakt ne. Player, budeme prostě napsat place. Dále se nastaví rychlost tohoto spriteu na 0, tedy tohoto celého objektu těch spritů, protože vypneme jeho animaci na chviličku, aby se nehýbal, protože jinak by nám měnil animaci mezi tím skokem, mezi tím letím, prostě by se stalo tohleto a to my nechcem. Takže nulová rychlost. A zde potom následně musíme zkontrolovat, jestli vertikální rychlost, tedy to VSP je větší než 0, tudíž jestli my padáme dolů, jestli se nepletu, a tím pádem image index bude 1, což je ten druhý obrázek, protože v programování se počítá vždy od 0, to si pamatujte. A v opačném případě se nastaví image index na 0. Tak, teď by měl fungovat skok, ale ještě musím nastavit to, když bude normálně stát nebo když bude utíkat. Takže image speed vrátíme opět na 1. Jak říkám, není ten pro ten sprite, i když nebo spíš pro image, jen pro ten obrázek, je to pro celý objekt. To je podstatné vědět. A teď musíme zkontrolovat, co kulišák dělám. Takže pokud tedy stojí na místě a zároveň neútočí, takže může útočit, to je to can attack, tak v ten moment, to si za chvilku taky nastavíme, nebojte, tak v ten moment nastavíme, tady musí být odřádkování, to by bylo dost hezké, sprite index na s player. A teď je tam jenom stand. Jo, myslím, že jsem to takhle pojmenoval. No a v případě, že ne, tak se ještě zkontrolujeme, jestli náhodou neutočí. Tedy pokud je can attack true. Can attack je false do té doby, dokud neskončí útok. Takže pokud je can attack true, tak už skončil útok, neútočíme, jo. Doufám, že je tomu jasné, když tak si mě zeptejte v komentáři, na všechno odpovím. A tím pádem se náš sprite index změní na s player running, protože v ten moment vlastně bude, nebo tam mám running, protože v ten moment bude utíkat. No a teď už se nám perfektně mění všechny textury
ale ještě potřebujeme měnit, aby se otáčel doprava a doleva. A na to jednoduchá podmínka, zeptáme se, jestli HSP, tedy rychlost, není náhodou 0, protože v případě, že by byla 0, tak nechceme otáčet jeho rotaci. Jenom v případě, že bude prostě chodit doleva nebo doprava, tak tím pádem se spustí tato podmínka. A na to použijeme metodu, metodu vlastnost, která se jmenuje Image X Scale, neboli vlastně scalování osy podle osy Y, prostě zkrátka řečeno X je ta délka, že jo, to je šířka. A ta se změní na opět známou metodu Sin, tedy buď na 1x nebo -1x, což otočí právě tu texturu té rychlosti. Tak, celý kód pro naši texturu je dokončen, můžeme spustit a podíváme se na to, jak krásně teď bude celá tato hra vypadat. Tak, krásné. No a jak se můžete všimnout, tak nejen, že se animuje a pobíhá, dokonce může skákat, kulišák a vlastně všechno, co jsme si potřebovali nastavit, funguje, takže hráč jako takový je v podstatě dokončen, malé kroky, malé skoky, velké skoky. To je asi tak nějak jako z tohoto pohledu všechno. No a vzhledem k tomu, že video už je poměrně dlouhé, tak sice jsme si předpřipravili už naši další věci, tedy proměny, které budeme používat na útok a následně tu zeď, kterou budeme rozbíjet. Do toho asi příště přidáme už možná prvního nepřítele, který sice tolik zase dělat nebude, ale bude podstatným článkem našeho návodu. A děkuji vám každopádně za zhlédnutí.